Základní škola UNESCO v Uherském Hradišti se může v novém roce chlubit zrekonstruovanou jídelnou i kuchyní. Stravovací zázemí školy se už v 50. letech minulého století přestěhovalo do objektu bývalé měšťanské besedy, která byla vystavěna v roce 1871. 30 let stravovací zázemí fungovalo bez zásahů, v loňském roce ale město přistoupilo k radikální rekonstrukci. Tato budova toho roku 1871 už byla v havarijním stavu, byla potřeba provést globální rekonstrukci a na to navázala potom rekonstrukce přístrojů, které máme ve školní jídelně. Slouží denně pro 700 našich žáků, 85 zaměstnanců a nějakých dalších 120 lidí, co sem chodí v rámci doplňkové činnosti, tudíž každý den se tu vaří 900 obědů. Práce na opravách kuchyně a zázemí začaly v květnu loňského roku a nakonec se protáhly až do konce prosince. Stará budova byla v horším stavu, než se předpokládalo, a projekt se za pochodu rozšířil i na radikální proměnu jídelny. Město muselo vyřešit vlhkost zdiva, staré elektroinstalace, odpady, provést řadu stavebních úprav, položit nové podlahy a také vyměnit okna a dveře. Výraznou modernizací prošlo technické zázemí kuchyně, výtah i skladovací prostory. My jsme se snažili, aby to nebyla pouhá školní jídelna, ale by opět vznikl multifunkční prostor, něco ve stylu té měšťanské besedy z první republiky. Tak jsme se namontovali jsme sem plátno, ozvučení a tento sál bude multifunkční, bude sloužit potom, co žáci odstravují, nejrůznějším pronájmům, spolkům, přednáškám, školením a tak dále. S rozsáhlou investicí městu Uherské Hradiště pomůže také Zlínský kraj, a to prostřednictvím své podpory obcím s rozšířenou působností. Naše město se do toho programu přihlásilo právě touto investicí, protože základní škola UNESCO je mimo jiné známá tím, že je významně, řekněme, zaměřená na výuku jazyků a z toho důvodu má velké množství dojíždějících žáků ze širokého okolí, takže i ta v podstatě regionální funkce tady byla jako významná, což umožňovalo financování právě z tohoto dotačního programu Zlínského kraji a samozřejmě za to vedení Zlínského kraje děkujeme. Celkové náklady modernizace stravovacích prostor se vyšplhaly na 38 milionů korun. Dotace Zlínského kraje by mohla činit až 18 milionů.